Paráda, jdeme na to. Tak jo, dobrý den dámy a pánové, jmenuji Davče Gaming a zdravím vás u nového videa ze hry OMSI 2. V dnešním videu si zajedeme v mapu AFK Praxis Citybus. Vzal jsem si na to českou modifikaci autobusu Irisbus Citelis 12 metrů s nátěrem do dopravního podniku hlavního města Prahy. Tímto bych chtěl ještě před začátkem samotného videa poděkovat youtuberovi Hepa 233, který mi tady tu modifikaci poskytnul. Proto jeho kanál budete mít v popisku videa. Jako důkaz toho, že jako důkaz toho, že mi to poskytnul a tím tomu velice děkuju. No, my to nebudeme nějak prodlužovat a pojedeme dneska linku 219. Takže si to tady nastartujeme. Jak vidíte, je to opravdu jako česká verze, máme tady vlečky z Citelisu a dokonce CZ busu, takže paráda. Tak, nehodíme si jízdní řád, dneska to nevidíte, dneska tam mám jenom jako Windows Capture, nebo prostě jakoby snímek obrazovky, už taky z toho blbnu, a pojedeme z Nových Butovic v 18.42, takže budeme mít, dejme tomu chviličku, 14 minut máme na přejezd, já si nahodím panely, takže 219.01.01, jedeme v pondělí. Tak, Bavorská, perfekt, takže rozsvítíme si, náhra, takže to vidíte. Kač, jo, vidím, že vevnitř to taky ukazuje, super. Takže my si to nastartujeme, zvenku je tady slyšet. Super, no a samozřejmě, že tady není vzduch. Co na to čekat? My si trošičku ohřejeme v autobus, jakoby jenom mírně tady zatopíme. S tím, že asi tady potřebuji rožnout. No dobrý, to by šlo, jenom jakoby mírně, ať tady není zas až jako taková zima. Tak. Mali bychom i tady normálně jako vracet peníze, ale my samozřejmě prodávat lístky nebudeme. Z toho důvodu, že jsme v Praze a tady si na Nových Butovicích lístky koupí každý úplně sám, přece z automatu. Tak my si tam dáme dvojku, jako čas do odjezdu 14 minut z Nových Butovic. Takže vzduch už bychom prý podle všeho měli mít dofoukaný, takže já si nezařadím. A už zařadím, odbrzdím. Můžeme se vydat na linku, takže kudy se tudy vyjíždí. I jo. Už to vidím. Že musíme tudy, tudy a pak vlastně tady se vlastně nesmí, takže to musíme objíždět. Paráda. Takže. Aha, dobrý. Tak jedem. Je to jenom takový krátký přejezd, chtěl jsem to uvítat tady odsud, takže... Tak, teď to vezmeme tady. Ne. Já jsem takový retard, že jsem to vzal druhou stranou. Fajn. Takže to tady otočíme. Fajn. I to se stává, bohužel. Aspoň tam mám možnost si víc jakoby nadjet, jinak je to první video tady s tím novým mikrofonem, snad mě za to nezabijete, jenom jakoby testuju, jaký to, jestli bude lepší video s tímhle mikrofonem, nebo s tím, co používám normálně na streamy. Tak, a jak vidíte, máme přikázaný směr doprava, doleva nemůžeme, takže bohužel tady odbočujeme doprava a budeme to muset celý objíždět. Autobus teda hlášení nemá, už jsem to teda jakoby trošičku testoval, takže bohužel autobus je bez hlášení. Tak, a tamhle nahoře už vidíme,
naše parkovací, ne, spíš naše parkoviště na Nových Butovicích, tak zleva zprava nám nic nejde, takže to tam můžeme poslat. Tady už si můžeme vypnout dálkový. A tady vlastně jenom odbočujeme doprava. Směrem vlastně na Plzeň a na Libuš, no dobře. S tím, že bohužel se mi porouchala mapa Praha jich. Fungovala tam linka 215 a to bych pro vás rád natočil. Ze sídliště Libuš a Kačerov. Tam byla oranžová, já jsem to viděl. Tak, paráda. Tak, tady vlastně odbočujeme doprava. Kde teda jsme na Nových Butovicích. Tady vlastně se nachází naše konečná, tady my nestavíme. My to pouze jenom objíždíme. A přesuneme si čas samozřejmě a autobus už se nám pomaličku vytápí, takže... Takže to je pohodička. A pan nám tady blokuje dopravu. Asi nějaký aktivista. Tak, my zastavujeme tady až vzadu, kde naložíme naši lidi. Zastavím jim až přímo u označíku. Paráda. Lidi chtějí jenom před nima. No, to je jedno. Tak jsme v Praze, otvírají se všechny dveře. Já se přesunu čas na 41. Počkáme si tady nějakých jenom takový čtvrt minutky. No, dobrý, chtějí nastupovat i zadníma. Paráda. Zavřu si zadním. Máme ještě, to je samozřejmě minut karovodezu z té další zastávky, tady ono to ukazuje nějak blbě ten seťák, ale to je fuk. Tak zavíráme, jedeme. Příští zastávka Nové Butovice, samozřejmě linka 219 zastavuje dvakrát na Nových Butovicích, jednou tady. A pak vlastně ještě jednou, jo, tam by měli mít červenou. A vlastně ještě jednou vlastně jakoby tady hnedka. A pan kolega nám jede na Nové Butovice, paráda. Se starou karosou, tak my tady zastavujeme. Tady vlastně někdo nám chce vystupovat, to jste se teda moc jako nezajezdili. To jste se teda moc jako nezajezdili s tím autobusem, co si budem. Tak, asi zavřem a my jdeme taky. Paráda. Příští zastávka měla být Nušlova, ale nejsem si tak 100% jistý. AFK Praxitybus normálně totiž nejezdím. Takže tak, paráda, máme tady zelenou, takže ano, Nušlova, takže si to pamatuju dobře. Tak tady můžeme trošičku zrychlit. Jinak jsem rád, že teda po dlouhé době natáčím nějaký video s OMSy. Mám jich asi 10 připravených, z toho ještě budu muset nějaký vytřídit. Nebo možná ne, ono jde o to, že tam jakoby melu takový ty klasický satroby. Čau. V jednom nebo ve dvou v těch videích jsem totiž umlel takový ty věci, jak se vracím a takovýhle, si chápeme, se chtěl jsem se vrátit, ale pak na to nebyl nějak jakoby nálada a čas. Tak, zastavím tady na Nušlově. No a proto přemýšlím, že bych ty videa ještě protřídil a rozhodl se, jestli vůbec vydat, protože myslím si, že to byl Havířov, co jsme tam měli, no tak Havířov bychom třeba mohli natočit tady s tím autobusem, tady s tím seťákem. Akorát nevím, jestli na něj existuje teda rovnou nátěr. Tak, paráda.
Zatím jdeme na čas, tak se mi to líbí. No, prostě, abychom si to objasnili, tak dělal jsem prostě takový ty videa, co se týče toho mého, ohledně ty mý neaktivity, ale všichni dobře víme, že teď poslední dobou streamuju, že jsem se konečně k tomu odhodlal, ono totiž, já vám to musím říct na féra, já jsem totiž přestanul natáčet i streamovat kvůli tomu, že Fetě Pro Cashovi se pokazil, nejdřív to byl teda počítač, pak do toho přišel internet, že vlastně nevěděl heslo, takhle vám to můžu asi na férovku oznámit, no a kvůli tomu vlastně, tak můžeme jet, paráda, no a kvůli tomu vlastně já jsem neměl náladu, protože tam mám předtočené díly Enclaveu, Doomu a Wolfika, na který se samozřejmě můžete těšit. Ale kvůli tomu, že nevím, prostě Feťa není aktivní, tak jsem se rozhodl, že prostě si dám taky kratší pauzu. A jestli bereme kratší pauzu 8 měsíců, tak OK. Tak, zastavujeme na Bucharově, tady, kolik vás tady je, docela dost. Na to, že jedeme, no tak jedeme v 3 čtvrtě na 7, tak to se ještě raz, jsme tady o trošičku dřív, já se teda zajedu až k označníku. Brž, paráda. Paráda. No, říkám, takže to česká úprava tady tohohle Citybusu, prostě Citelisu, dostal jsem jí v hotpepi 233 a co si budem, ty Citelisy jsem měl vždycky velice rád, protože u nás jezdili předtím. Tak, zavřeme přední. Máme pár vteřinek do odjezdu, takže akorát stíháme, nádhera. No, tady to ukazuje, že jsme o dvě minuty vzadu, ale to, no, to není pravda. No, to je právě kvůli tomu, že to nehlásí, tak to ten Vipol má s tím menší problém. Tak, paráda. Další stavka k Fialce. A mali bychom si to vzít i s krátkým, i když ne s krátkým střihem, já tady to video chci dělat takový nesestříhaný, aby to bylo takový, že om si po dlouhé době, tak aspoň teda něco vydám. S tím, že můžu vám asi už na férovku oznámit, že budu měnit ke konci března svůj grafiku a vlastně logo je banner vlastně jakoby zároveň. Rozhodl jsem se tak, že vlastně tady tu grafiku mám už čtvrtým rokem. V roce 2019 jsem vlastně měnil svoji grafiku k svého kanálu. A myslím si, že už bylo jakoby na čase, protože když si to dobře prohlédnete, tak vlastně na grafice je Critical Ops paňáček a pak tam máte vlastně Gedeny. To byly hry, které jsem vlastně natáčel v roce 2018. No a vlastně mého kamaráda Dirtexe, kterého tímto zdravíme, tak jeho napadlo, že bychom na můj druhý kanál mohli vydat sérii, kde bychom si zahráli naše staré hry, které jsem točil. Takže si je teďka pomalečku všechny stahuju a máte se na co těšit. Tak, k Fialce, paráda. Já si víc novinek asi nechám až potom na spoj zpět. Abych to tady vyříkal hnedka na rovinu tady při prvním spoji na Bavorskou. A nechal si ještě něco. No jako co si budeme, jako tyhle seťáky se mi vždycky. Jako tyhle seťáky se mi líbí. Tak, my asi už pojedeme, vypadá to, že s námi nikdo nepojede. 5 vteřin, no. Nebo? Byl tam někdo? Ne, nebyl. Paráda. Tak, příští zastávka měla být k Hájům. No. Co bych teda mohl aspoň jakoby načít, tak ohledně OMSy, tak ta Praha jich. Nevím, co s ní je, budu muset nainstalovat bohužel starší verzi, měl jsem tam verzi 1.3 nebo co to bylo, prostě jakoby ta nejnovější a ta mi nefunguje, že mi tam prostě nejde nastavit linka.
Takže si zkusím stáhnout verzi 1.0.0 a uvidíme, jak to celý půjde. No a samozřejmě dostávám se k tomu, že jsem chtěl natáčet i kojetice. Ale u kojetic se mi stává to, že když zapnu hapu, tak vlastně mi autobus začne poskakovat a skončí vlastně pod mapou. Hnedka co ho načtu. Takže fakt nevím, co s tím je. Dobrý den. No, paráda. No, to techna příští stávka, ta je samozřejmě na znamení. No, já fakt už nevím, co bych říkal, jako já jsem si to všechno vypotřeboval teďka. Mám v plánu vám říct, co se jako chystá teďka, ne jakoby do budoucna, ale jakoby tenhle rok, protože to je vlastně první video v tomhle roce, zatím jste viděli jenom streamy. Zatím od ledna jenom streamuju. No, takže jak jsem vám řekl, tak vlastně chystám nové logo, nový banner a novou grafiku, což znamená, že bych chtěl oprášit takovou tu klasiku, a to je, že bych používal na začátku videí intro. S tím, že samozřejmě bude nějaké nové. Já jsem to totiž žádné nepoužíval teďka jako kanál Davča Gaming, maximálně jednu na druhém kanále. Ale jinak jsem teda nikdy intro nepoužil. Tak, paráda, zastavíme mototechny a jsme tady o minutku napřed, no ale ono to je taky, no, ale ono taky, to je celkem jedno, já můžu zavřít zadní a chvilku tady teda počkat. Tak, co tady máme? Vyhřívání sesle, dobře. Chcípání baterky, nevím proč to teda je tady u siťáku, když to mám být někde tady. To vlastně, vlastně to bylo u starých seťáků, že vlastně tady bylo chcípání a startování. No, zastávková brzda, co je tohle, kaž. Jo, ten náklon vozu a tady to je samozřejmě bych řekl, jo. Klasika. No a tady je to samozřejmě, že cvrdlikátko a přední a zadní dveře. A řazení klasika, co máme i, co máte i v Sorkách v Praze. Paráda. Vyjedou trošičku dřív, ať jsme na Bavorský taky včas. I když Bavorská je jenom kousek odsud. Takže bychom si mohli dát i spoj zpátky a vlastně potom bychom si mohli říct, co vlastně teďka vlastně bude teďka vlastně v tom únoru, březnu. Grafiku a hlavně všechno tohohle už vlastně domlouvám, takže to by mělo být brzy. Ale uvidíme. Samozřejmě neslibuju to. Neslibuju, že to bude brzy, a to stejně budu. Co to melu už dneska, no prostě. Prostě bych to chtěl mít, no, zavíráme. Nušlová, blá, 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 mototecha Bavorská. Tak, Nové Butovice, krása, přestup na metro. Nazdar, pane kolego, dobrý den. Tak, my tady odbočujeme. Na pauzu. Bavorská pauza. A tak to má být. S tím, že já tady jenom zastavím a přehodím si rovnou čas, abychom mohli vyjet. Tak, paráda. Takže vyjel mízní řáč, kde jsme byli včas, odjet za 5 minut, no to je nádhera. Tak to má být. Odjezd fakt jako za chviličku, asi tam nadjedu. Tak, blinker. A dobrý den, pane. Jenom počkejte chviličku, já vám tam zajedu až k okraji. Paráda. A vzadu. Lidi si vzadu ani nestěžují, že jim tam ani nesvítím. Vypadá to, že farážáci jim to asi nevadí. No, nevadí, stává se.
přehodíme si čas, jedeme v 58, dáme tam 57. No, ještě někdo nastupuje, paráda. Tak si nastupte, dobrý den. Tak, šup, všichni nastoupili. A rada, vyjíždíme. Paráda, nic nám tam nejede. Už mi tady bzučí hepol. Spíš cinká. Tak mi dejte chvilku. Já vím, hepole. Lídek. Tak. A čemu jsem se chtěl věnovat, tak to je... Už jsem vlastně mohl o své jiné aktivitě jsem vám řekl. Ale co jsem dělal v té době, no tak... Co si budem, něco málo jsem natočil, ale spíš to byla teda jako OMSI 2. Mám v plánu teďka dotáčet brzy Dark Campaign Enclave, což vy nevíte, protože jste ještě nedokoukali ani tu Light Campaign, ale o tom nikdo neví, jak bych vám to neřekl. Paráda, vyjíždíme fototechny. Co se teda, ještě se teda vrátím, já vím, že to je takový hejšmaš, ale musíte pochopit, že dlouho jsem rekomendoval takhle video. Vždycky si jenom pokecám s lidma na streamu. Tak, co si budem? Pane Dirtek se napadlo, že bych to mal natočit, což nezní zlé. Ale je problém v tom, že bych chtěl natočit jeden special díl, kde bych použil svůj starý telefon, což bude celkem sranda. No ale jaký to má háček? Já se totiž k tomu moc nemám, protože mi přijde trapný po 5 letech natáčet třeba Granny. Protože to je opravdu jako rakovinotvorná hra. Ale jako mám tam třeba jako takový ty své klenoty, který jsem opravdu jako tryhardil, to je třeba Standoff 2, Critical Ops, Clash Royale, a dokonce i Clash of Clans jsem měl v plánu, ale zjistil jsem, že Clash of Clans jsem nikdy nenatáčel, takže bohužel, tak já zavřu. Tak, paráda. A dáme tam 50, aby to bylo přesný čas odjezdu, nikdo nenastupuje, paráda, odjíždíme. No. A tím, že jsem zjistil, že jsme jednou streamovali Bravel, tak natočím i ten Bravel. Takže říkám, jako na druhém kanále se můžete těšit vlastně na takovou minisérii. Těch starých her, prostě co jsem jakoby dříve natáčel jako malý kit, no. S tím, že bych jakoby těma videama bych jakoby ukončil vlastně jakou tu éru, kdy jsem natáčel ty mobilní hry. Tak, paráda, jsme tady, k fialce, tak já zastavu až u označníku. Tady vlastně ještě jezdí za linku. To jsem si teda pěkně nadjel. Jenom pojedu zatím. 164. Zajímavý. Kaš. Z toho se těžko něco rozvím, ale nevím, co tam dělá. No, nevím, co to je, ale to je fuk. Máme čas bady, zdu, jedeme. Ale mám tam třeba i pro vás takový zajímavý mapky, jako je třeba mapa Nürtingen, kterou jsem teda jezdil na streamu, ale je tam teda rostlinek, takže se máte na co těšit. A čemu bych se chtěl jakoby věnovat, dejme tomu, jakoby načnul bych takovou tu, jakoby to téma, čemu bych se chtěl teda jakoby věnovat a proč teda vůbec ještě točím, protože to se objevilo pod jedním streamem, který je neveřejný, protože všichni víme, že mi na streamy tohle zebrácha, ale ticho, jo? To nikdo neví. No. Tak načnu teda tu otázku, tak proč vlastně stále ještě točím? Tak, paráda. Děláme si záběr, jak víš, jak tady odbočujem.
paráda. No tak, co se toho týče, tak já už teda, já jsem dříve YouTube jako dělal ze srandy, no to stihnu. Já jsem dříve YouTube vlastně začal dělat jakoby se srandy, že mě do té hry do toho donutil můj vlastně už bývalý spolužák. A nevím, přerostlo mi to tak nějak jakoby k srdci, že teďka od roku toho 2021, kdy to bylo, když jsem začal dělat jakoby ty starší hry, no prostě dejme tomu, že až poslední teďka 3 roky jsem to začal mít jako hobby. Že vlastně dejme tomu, že když jsem natáčel tehdy Critical Ops, tak jsem se vždycky jakoby donucoval, což není dobře. Musíme si přiznat, že když se člověk nutí dělat videa, tak to není zrovna dobře. Tak, paráda. Tak, paráda, jdeme. No a teď už nevím, co bylo to druhý. A když tak to druhý zodpovím do komentářů. Takže já jsem takový lempl, že jsem na to opět zapomněl, automat fuk. Tak, paráda. A nebo to tam když tak dodaboju na konci videa. Což je taky možnost, přece jenom bohužel Sony Vegas. No. A co se týče... No, mám tam víc otázek, abych na to mohl udělat takový Q&A, ale moc se k tomu nemám, protože je takový divný, když vlastně v Q&A mě vlastně nevidíte. To je takový, že odpovídám vlastně jenom jakoby do mikrofonu, jakoby do hry, kterou jakoby natáčím. A techniku vlastně na to vůbec nemám. Ono, dalo by se to natočit třeba tím mým novým telefonem. Ale nevím, jak bych ho jakoby někam jakoby ne posadil, ale jestli bych měl nějaký jakoby stativ, což já nemám. A vlastně nevím, ono tam hraje roli několik věcí, jak bych vyřešil mikrofon a tohle a tohle a tohle. Říkám to takhle Q&A asi možná nebude a jo, už si vzpomínám, co bych chtěl dělat jakoby do budoucna za hry. Tak, co se týče do budoucna, toho do budoucna, tak asi jste si mohli všichni všimnout, že poslední dobou vychází jenom OMSI 2 stream. A opravdu v tom chci pokračovat, OMSI 2 je to, co mě opravdu baví. Ano, ježdění sem tam dokola s autobusem mě baví. Chci to dělat i do budoucna jako práci, ale to nikomu říkat nemusím, tak jsem tady trošku pozdě. A to už jenom na Nové Butovice, paráda. No a jakým stylům videí bych se chtěl věnovat? No prostě bych to dělal takový let's play, takový funny videa. A bych si to topení taky mohl vypnout, tak já debil. Takže už tady je teplota 25 stupňů. Já jsem to úplně zapl na max. Paráda. No, tak to vypnu potom. Na Nových Butovicích hold, teďka lidi zažijou trošičku horko v prdelí. No, prostě bych si chtěl věnovat takovým prostě klasickým let's playům. Chtěl bych dělat do budoucna Q&A, ale je to takový, no, že nevím. Ale co se týče her, a tady dvě karosy za sebou, takže na Nových Butovicích budeme mít celkem plno. Tak vypadá paráda. Tady jde 780, takže ta jede z galerie. Takže tady ta karosa jede z galerie a co jede ta druhá? Ta druhá jela 235. Vidím, že teprve asi jenom najíždí na linku. Paráda. Tak jo, konečná zastávka, prosíme vystupte. Já vypnu tady to. Paráda, funguje aspoň tomu Hippolytu ty speciální hlášení. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Tak aspoň tomu. Tak aspoň toho, co tomu funguje. Jinak by byl mízní řád, všude jsme byli v pohodě. Takže
To tady můžeme jenom někam parknout, super. A zaparkoval bych to asi jakoby klasicky tady, jakoby za kus hnoje, za sorku. Já sorky nemám moc v oblibě, to už asi mnozí ví. Tak, paráda. Všechno zaparkovali. Náhrada. Takže vyřadíme. Dáme ruční brzdu, vypne motor. Schodíme si linku. Tak, paráda. Máme tam přejezd. Můžeme si tam dát, no, ono to z toho seťáku nezmizne, což je jako jediný. Tak dáme třeba garáž. Vůz jde do garáže. I když to reálně, nebo ne, do garáže. Můžeme si tam dát třeba tady takhle pauzu, no, přestávka, paráda. No. Takže to by bylo všechno z dnešního videa. Já děkuju moc všem, kteří tady video dokoukali. Říkám, bylo to takový video narychlo, takový nepřipravený. Ale doufám, že se vám líbilo. Pokud jo, tak můžete zanechat like. Všiml jsem si, že za poslední dobu opět máme dost shlédnutí. No, tak pardon, to mi tam něco skočilo. Co se rád dělat, protože se koukám na svůj kanál nejpopulárnější video, nebo spíš stream, nejpopulárnější stream za poslední dobu se stal 6 dní starý OMSI stream. Celkově OMSI, jak vidím, tak má nejvíc shlédnutí. Nejméně má třeba ETS. Já aspoň podle tohohle vím, co vás třeba zajímá. Jo, abyste věděli. Já třeba díky tomuhle vlastně poznám, co vás jakoby zajímá a jde vidět, že vás zajímá OMSI 2. Co se týče ještě toho, chtěl bych to jenom takhle rychle doříct. Jsem součástí formulové ligy, dokonce dvou, a to jste si mohli všimnout, že občas o víkendu, když mám opravdu náladu, tak to zastreamuju. S tím, že tenhle týden se opět pojede v sobotu, pojedeme další velkou cenu v lize FCCL a v neděli by měla startovat Fest Liga, s tím, že tam se stalo to, že prostě byli tam takový jezdci, trošku jsme se nepohodli a prostě to dopadlo, tak jak to dopadlo. No nic, to by bylo všechno, děkuji za shlédnutí videa a uvidíme se příště u OMSI 2, na kterou se velice těším. No nic, mějte se a ahoj.